vítejte v Českém lese. Jsme ve Staré knížecí huti a dneska tak trochu nahlédneme pod pokličku redakčního dění. Proč? Vyrazíme na Havrán, budeme tam hledat autentické odpovědi přímo od horských záchranářů, kdy horskou službu na kohotě Havrán provozuje společnost Royal Rangers. Takže vzhůru na Havrán. Už se s autem nedostaneme, takže tady jsem si vyhrabal takové místo, aby se dalo auto zaparkovat. No a vzhůru nahoru pěšky. Tuhle sezonu jdu na Havran už po čtvrtý a tady ta panelová cesta, to závěreční stoupání, to mě vždycky dostane. To je prostě docela náročný. Ale jsou lidi, kteří to v létě nebo třeba na podzim a někteří i v zimě vyjdou na kole. Služebna horských záchranářů je teďka prázdná, je to zamčený a bylo ze spoda slyšet zvuk motoru, takže asi někam jeli. Jsme na vyhlídkové plošině na rozhledně Havrán. Krásný počasí se dneska povedlo. Takže čaj se tady vaří z vody ze sněhu. Čaj, ano, výborná voda, čistá. Takže rozpustíme sníh a vody je všude dost. Jo, tak my děláme úplně osmí. Takže jak se tady čaj nalévá a konzumuje? Přichrcnu. Ne. Já vám teda nabídnu, to zkusím nějak nalit, jestli se mi to povede do tak malýho. Pánové, vaříte úplně super čaj, ale ještě mi řekněte, jaký to je sloužit tady na Havranu vlastně. Co to vůbec všechno odnáší? Sem přijedete v sobotu a co děláte pak? Tak když přijedeme, je potřeba si to stanoviště nějakým způsobem připravit. Dáme vlastně banner na věž, natáhneme si vodící linku. Jo, potom připravíme techniku, připravíme si vybavení, hlavně se zatopí. Potom v průběhu dne děláme takové dva monitoringy, tady jsou takové dvě trasy, jednu na čtyřkolce, jednu na běžkách. Teďka několik nocí bylo i minus 20 stupňů, ty teploty klesaly opravdu hluboko. Jaký to je trávit tady noc při takhle prostě nízkých teplotách? Tak my máme hlavně zázemí docela dobrý, kam na celkem teplo. Že Maringotka je vytopená jako sauna. Luxusně, ano. Když jsme byli vevnitř, mluvili jste o sauně, že? Dá se říct, že za oknem se ta zima sleduje úplně nejlíp a opravdu to zázemí je tady udělané tak, aby jsme mohli jak sebe ohřát, tak i kdyby jsme měli výjezd a potřebovali jsme někoho, že jsme měli zahřát, přijít třeba sem. A hlavně vybavení jako do zemi máme, takže není problém, normálně se v těch mrazech pohybovat venku. Jakým disponujete vybavením, abyste toho případného pacienta, který se ocitne v nouzi, dokázali dopravit někam, kde mu bude poskytnuta další prostě odborná pomoc? Tu prioritně máme teda čtyřkolku na pásech, Arctic Cat, obsah 1000. Za ní máme vlastně saně, nosítka. Potom ze zdravotnického vybavení je tam transportní vak, vlastně, do kterého se ten pacient zabalí, aby bylo teplo, nestříkal sníh a tak. Vakovou matraci, vakový dlahy, defibrilátor, kyslík, lékárnu plně vybavenou. Zatím můžeme poskytnout zdravotnickou pomoc v jakýmkoliv případě.
Když bychom zkusili popsat nějaký jeden z posledních případů, který jste řešili, a nemusí to být zrovna případ tady z Havranu, ale třeba z Mariánských Lázní, kde taky sloužíte, anebo ze Slatiny. Tak to bylo asi minulý víkend zrovna v Mariánkách, která tam holčina spadla na lyžích, dvě zlomené ruce a s ním obě zápěstí. No. Bylo takový. Její první počin na snowboardu, chudák, a hned obě zápěstí. Takže jste jí pomohli a předali jste jí záchranné službě. Sloužili kolegové, já u toho nebyl nechat. Dobrý. A když se zeptám, co je vaše velké přání třeba? Vaše velké přání? Aby nás nikdo nepotřeboval z toho důvodu, že má zdravotní problémy a tak dále, ale spíš, aby jsme mohli třeba spíš poradit nebo doprovodit a tak. V rámci té první pomoci. Aby těch skutečných ošklivých případů a úrazů se stávalo co nejméně. Perfektní. Moc děkuji za rozhovor. Stativ jsme dali do brašny. Jestli se budu umět do toho dostat?